Ahoj, já jsem Veronika, jsem cestovatelka a grafická designérka a právě se chystám vydat svoji druhou knížku s názvem Příběhy z Kamína. Knížka bude o mé druhé poutní cestě do španělské Compostely, kde jsem sama na trase Camino Primitivo ušla zhruba 400 kilometrů. Zajímavostí na téhle poutní cestě je taky to, že na její start jsem se část cesty vydala autostopem a i o tom bude v knížce řeč. Velkou část knížky jsem napsala v době, kdy jsem sama nemohla ze zdravotních důvodů cestovat. A psát o téhle pouti byl stejný pocit, jako kdybych jí šla celou znovu. A i proto bych chtěla knížku věnovat mimo jiné těm, kteří nemůžou cestovat nebo k tomu hledají odvahu. Co dělá Camino výjimečným, jsou lidi, které na cestě potkáš a jejich životní příběhy. Každý je na Caminu z nějakého důvodu a poslouchat právě ty příběhy mi přišlo natolik inspirativní, že jsem se rozhodla o nich napsat celou knížku. Na knížce jsem pracovala celkem asi 4 roky a vytvořila jsem pro ní i autorské ilustrace a veškerou grafiku. Součástí předprodeje je i merch s produkty s designem, který jsem sama vytvořila. A ty si budeš moct taky zakoupit. Veškeré produkty i knížka ti dorazí včas do Vánoc. Protože knížku vydávám samonákladem, rozhodla jsem se jít směrem crowdfundingu. Vybrané prostředky bych chtěla využít na pokrytí nákladů spojených s korekturami knížky a jejich tiskem. Všem vám moc děkuji za podporu a ať se vám knížka líbí.